Zdarec lidi, zdarec mrakerky a mrakeři, je pátek, jsou tady Godwinovy myšlenky, já za chvilku frčím na nádraží, pak nakoupit, pak směr prodejna, každopádně novinky. Novinek je hrozně moc. Úplně první, co chci poděkovat. Zase. Chci poděkovat za podporu, za support, za Patreon. Skoro 80 patronů. Strašně moc si toho vážím. Obrovský moc. Je to pro mě neskutečná podpora, neskutečná motivace. Samozřejmě děkuju i vám ostatním za podporu. Ona není potřeba finanční podpora jako taková, ono třeba i blbý poděkování hrozně moc potěší. Neskutečně potěší. A o tom to je. Hele, mimochodem pro patrony mám takovou novinku. Spárovali jsme robota z Patreonu s naším Discordem. Takže kdo z vás si propojí e-mail, který má registrovaný na Discord, zároveň s Patreonem a všechno to spojí, připojte se na Discord, dávám to zvlášť roli, máme vytvořený kanál pro patrony, takže můžeme kdykoliv pokecat, samozřejmě když budu online, je takový základ. Teďka ještě k tomu, k čemu to bude užitečný. Hele, kdykoliv se budete chtít na něco zeptat, uvidíte mě online, v pohodě přijďte. Já hned uvidím, že jste patroni, což je pro mě takový trošku plusko vědět, s kým mluvím, kdo to je, kam ho zařadit. Jo? No a samozřejmě pro vás taky plusko, že jo? Hele, Majku, čau, já jsem patron, jasně, nazdar. Vy ostatní, kdo budete chtít přijít na Discord, taky prostě to samý, v pohodě přijďte, máme general chat, jsme tam víceméně furt naložení, já, Peťa Skála, alias Kořínek, Pavouček, Lukáš, alias Méďa, Herbert, alias Michael a prostě, no Michael alias Herbert, tak sorry. Je nás tam prostě hafo, který se tam slízáme pravidelně, pořád, kecáme. Když budete chtít přijít, přijďte. Pro vás ostatní, kdo mě bude chtít podpořit, budu si toho neskutečně, jak bych to řekl, vážit. To je asi to správné slovo. Budu za to moc rád, protože no, třeba dílna spolíkala svoje peníze, ateliér políká své peníze, co si budeme vykládat. Nic není zadarmo, každopádně, hele, celkově celý ten začátek roku hodnotím neskutečně pozitivně. Za dílnu jsem strašně rád, viděli jste záběry, baví mě to, užívám si to. A teďka zároveň s tím chci hrozně moc poděkovat ještě za jinou věc. Takže jsem na prodejně, dvakrát mi kiksla baterka, čínský baterky a mráz nejdou dokupy. Že budu objednávat ještě pro jistotu teda jednu originál Canon baterku. Každopádně, co jsem chtěl říct, co se mě strašně líbilo, co jsem nedořekl, protože se mě pokaždý neuložil video soubor s kiksem baterky, je, že když jsem natáčel tu antidecenzi na Smog Stick V9, jsme se vlezli do nějakých 8,5 minuty šílenství, nebo necelých 9 minut šílenství, a většinou 3 minuty z toho byly fakt jako čiročilý šílenství, tak jsem stvořil charakter, který je teplej, který je přestřelený, který je najetej na nějakým fetu, který je ty vole horší než horst, fuchs a já nevím co, všechno dohromady. A samozřejmě se v tom najde spousta youtuberů, to je bez debaty. Ani proti jednomu z youtuberů to není namířený, je to prostě jenom improvizace, je to sranda, je to trošku parodie, je to sarkazmus. A líbí se mě na tom jedna věc a druhá věc mě na tom strašně irituje. Nebo líbí se mě na tom několik věcí teda. Chci poděkovat celkově komunitě za to, že tohleto video přijali strašně do pohody. 500 lajků, 5000 zlidnutí asi za 4 dny a 50 dislikeů, což je prostě pecka. Minimum hejtu, asi 3 hejty, z toho teda jeden Olomoučák, jako zrovna Olomoučák, když já jsem Olomoučák. Tyjo, to mu řekneš, tak vytvoř lepší video. No, musíš specifikovat, co je lepší a musíš prostě vytvořit lepší video. Ne, to musíš specifikovat, takže ne, prostě ne, dobrý, keci, vole, keci v kleci, OK. Druhý mu řekneš, tak OK, tak pojď se potkat. A Borec ti řekne, bych tě zmrzačil, ale prostě nepotká se s tebou. Takže keyboard warrior, ukecánek, rozumíš? Takový lidi má strašně rád, až ti to plám z Olomouce, to je taková ostuda, když bydlíme asi 500 metrů od sebe, dobře, možná 1000 metrů od sebe. Ale týpek hrozně drsnej, že by mě rozsekal úplně na sračky, ale tak za klávesnici rozsekám aj Muhammada Aliho. Jsem trhl světový rekord, knockout na Muhammada Aliho asi za 5 vteřin, vole, jo. Takže prostě jako mazák, vole. Ale v reále bych mu neřekl do očí ani, možná ani dobrý den, vole.
Takže asi takhle to vypadá potom ta realita. Každopádně fakt díky moc za to, že to proběhlo bez hejtu, že se to pobrali opravdu ze srandy, pobavili jste se, zasmáli jste se. Proti Lukášovi opravdu v tomhle videu nic, to je mix několika youtuberů, kdo se na to pořádně koukne, najde v tom Lukáše určitě, najde v tom Martinyho, najde v tom Riptripa, najde v tom prostě spoustu různých youtuberů, je to fakt mixka, každý si v tom najde, co chce. Potěšil mě Noid, u kterého neproběhl žádný hejt, u kterého neproběhl žádný problém, naopak prostě řekl, hele, zasmál jsem se, dobrý, OK, v pohodě, lidi se berou strašně vážně. To je prostě blbost, jo, to je absolutní kravina, brát se vážně a být hrozně, he, v době, kdy naprostá většina věcí fakt stojí za pytel, je jediný, co zbývá zadarmo a co je rozumný a co je OK, je prostě se smát a bavit se a užívat si. A na rovinu teďka ta doba není jako úplně taková nejvíc top, spíš naopak, prostě svoboda slova absolutně neexistuje a ještě ti budou lidi bránit si dělat anonymně, nebo a ne anonymně srandu. Srandu prostě z ničeho, budou v tom hledat něco a to je věc, která mě strašně mrzí v rámci té komunity, lépe řečeno v rámci Lukášových skalních fanoušků, protože na rovinu, jestliže vytvoříš přiteplalý, zběsilý něco a oni v tomto Lukáše vidí, tak si tak říkáš, ty vole, co si o tom Lukášovi vlastně ti borci myslej, když po mně začnou řvát, proč rýpu do Lukáše. Že jo, Lubo? What's up? Říkám, co tady tyhleti jeho skalní fans, jejich pár, jo, pár takovýchhle trotlů, hejtrů, kteří prostě do tebe začnou rýt, proč rýješ do Lukáše s tím parodickým videem? A říkám, mě Lukáš je docela líto, že vůbec lidi ho takhle odsoudí a nacpou ho, to je přesně Lukáš, proč do něho rýpeš? Není, teď je to, kurva, kdyby to byl přesně Lukáš, tak mám jiný brejle, jsem jinak oblečený, mluvím úplně jinak, nehraju si tam na bukvici a nevím na co, a nedělám, vole, support LGBT, rozumíš, vole. Každý to vidí jinak? No, to je právě to, ale říkal jsem, že mi to jako docela je mi Lukáše líto, že jsou lidi ochotní ho nacpat do takové role. Všichni žijou v takové krabičce, ale za roh už se nikdo nepodívá. No tak ono, když jste svoji krabičky nevystačí rypách, tak se nemá jak podívat za rok. No. Ale každopádně, hele, sranda to byla. Natáčení probíhalo tím způsobem, že jsem to natočil. Poprvé přesně do zapálení atomizéru. Pak jsem pokračoval, protože jsem měl buď moc likvidu nebo moc málo, a buď se to zapálilo moc rychle, nebo se zapálilo moc pozdě a nechtělo se mě prostě čekat. Takže jsem se na podruhy naštval a řekl jsem, umím to líp. A druhý proběhlo beze střihu, prostě fakt, ty 3 minuty kulometu v jedné střele a jako, hele, hlasivky jsem si dával dohromady asi 2-3 dny potom, jo. Ještě teďka sebou cuknu, když slyším někoho zpívat, vole, ve výškách. Ale každopádně jsem fakt rád, že ta komunita takhle přijala, jak to přijala, jo, je to opravdu. Tady je zbytečný hledat v tom nějaký hejt, když budu chtít udělat nějaký hejt, vy víte sami, že si prostě stoupnu a vynadám tomu, u koho chci hejtovat, tak mu prostě vynadám do vagin a do penisu, vole, a do všeho, vůbec se s tím nemažu, takže zbytečný v tom něco hledat. Každopádně, hele, budeme pokračovat od videa dál, bando, díky, máme tady návštěvu. No, jsou jak Martini, vole, přes to světlo, to je parádička, vole, Martinyho Marťan, mimochodem ten borec napravo, co jste ho viděli, tak ten dělá Martini mu thumbnaily, takže hele, tak... Takhle, taky jeden thumbnail, ukáž ten thumbnail, vole, no, to by ti šlo, vole. A, takže když budete řešit, proč Martini nemá odběratele, tak je to proto, že mu teda ten trotl dělá, vole, thumbnaily, vole. Výsledek je jasný. Ale máme tady docela teplo, ty vole. Ale každopádně, po mojí pravé ruce se moc nechce ukazovat, nerada se ukazuje moje velká pomoc, která mě i namaskovala do podoby psychotického prodejce vyteplalýho Horsta Fuchse. No a teď asi dáme chvilečku pauzu, dáme si střih. Co tam děláš, Lubo? Co tam děláš? Co tam děláš, vole? Potřebuju to nářadí. Za to seš placenej? Jaký nářadí, vole? Potřebuju to nářadí. Luba potřebuje nářadí. Jaký nářadí, vole? To, co je pod tebou. Nedám. No vidíš to. Srát, vole. Hej, prostě zmrzlá kamera, ty vole, dvakrát venku. OK, střih.
Ten byl docela ne, ne, ale ten byl, ten oni mají takovou vyjadý zónu tam, to bylo vtipný. Řešíme tady barbershopy. Hej, ve vapeshopu řešíme barbershopy. Kolik stojí si nechat vyholit nějakou čičovinu na hlavu? Luba se nechal stříhat za 7200 v Praze. Tu opičí patku, voli. Jo? Tam to vzniklo, no. No. Prostě... Já si holím šišku doma, mě to netrápí. A už hafole. A každopádně, co bude příští týden za videa? Děláme nějaký základní vape, máme tam nějaký podsystém a mohli bychom udělat berserkra k tomu s MTLkem, že jo, pod AMTLko a mohli bychom udělat třeba bunkr pod Asmodu. A ať se přiblížíme trošku tomu vyššímu, takovému tomu středu a vejš. A v encyklopedii bychom mohli nahodit, hele, měli jsme, jak si vybrat celý e-cigáro? Mám tady někde nějaký základní vape, prostě jak si vybrat nějaký celý kit, tohle není zrovna celý kit, ale jako rozumíme si. Jak si vybrat atomizér, podíváme se na to, jak si vybrat mod. To bude zajímavá encyklopedie, protože mod vybírám zase trošku jinak, než vybírám samotný atomizér. A potom pro vás mám nachystanou úplně special vape encyklopedii. Strašně brutálně special vape encyklopedii. A to se budete divit, tyjo. Takže díl po vybírání módu si uděláme úplně mega brutální díl o... vidíte, takový speciální téma, který jste mi zase vnukli, ale vy, díky vám, to téma vleze na svět. Lubo, uděláme tento čtvrtek teda stream, co bude? Tak a ve čtvrtek uděláme stream, takže já nachystám událost, kdo budete chtít přijít, přijďte. A kdo by se mnou chtěl udělat ochutnávku likvidu, taky pište na mail mike@godwin.cz. Já pro dnešek budu končit, protože toho bylo docela hodně. Hodně jsme toho vymysleli, hodně jsme toho řekli. A hele, pokud mě asi nic nenapadne, já ještě zahučím teďka do dílny a tam už jako přitáčet nebudu. Asi teda, mám koupený nový frézky a podobné blbůstky, takže za chvilku bude první prototyp modu úplně venku. Budou to DNAčka, budou to dekodézy, nevím, jestli budu dělat mechaniky a podobně, uvidíme, jo? No. Jo, budou nějaké ochutnávky, budeme mít pokračování Houbelec. Máme tam rozkoukaný tabáko Bástrec. A máme tam nově natočený Bouze, protože Hagi s jeho ex-přítelkyní mi trošku narušili plány s Nikčou, tak nebudeme dělat ochutnávku s těma dvouma a dělat nějakou challenge, jak jsem vám tehdy slibil. Máme to natočený s klukama z Ostravska, máme to natočený hodně zajímavě na 3 pokračování, jo. Tam bylo 14 příchutí. 14 příchutí. Ze 7 jsme vybrali 3 nejlepší, z další 7 jsme vybrali 3 nejlepší a pak z těch 3 plus 3 jsme vybrali další nejlepší. Budete se divit, budete koukat a bude to úplná halus, protože přijeli kluci z Ostravska a udělali mě tady neskutečně překvápko. Dobrý den. Takže já už nic nemám teďka. My se s Lubou loučíme. Čest. Taky. Hej. Tady se to protáčí úplně neskutečným způsobem, tyjo, furt je tady někdo, furt se tady střídají lidi, to je pecka. Takže lidi, díky za support, díky za podporu a užijte si pěkný víkend, rezekněte se, zrelaxujte se a předpokládám, že se máte na co těšit. Díky moc za views, díky moc za pochopení mého humoru. Hele, mějte se fajn, užívejte si život, relaxujte o víkendu, nekuřte cigarety a buďte v pohodě. Čau.